Ahoj přátelé, máme tu další zajímavosti ze světa sportu. Dnes zůstaneme u MMA a povíme si nějaké zajímavosti o Jirkovi Procházkovi. Jiří B.J.P. Procházka je narozen 14. října 1992 v Hostěradicích, je český bojovník ve smíšených bojových uměních. V současnosti soutěží v organizaci UFC, kde byl šampionem v polotěžké váhové kategorii od června 2022 do prosince 2022. Je bývalý šampion japonské organizace Rizin Fighting Federation v polotěžké váze. Mezi jeho další úspěchy patří zisk titulu organizace GCF v roce 2013. Trénuje v klubu Jetsam Gym Brno pod vedením trenérů Martina Karajvanova a Jaroslava Hovězáka. Je absolventem bakalářského studia speciální edukace bezpečnostních složek, které vystudoval na Fakultě sportovních studií Masarykovy univerzity. Jak jistě víte, nedávno měl Jirka titulový zápas, který nevyšel. Titulová šance stále na dosah. Jiřího Procházku newyorská porážka z vrcholu nesesadila. Bývalý šampion nyní stojí na druhé příčce